Jo, já jsem Masterix a vítám vás u dalšího dayvlogu. Já se stopnu takhle, protože takhle je lepší světlo. Dejte mi vteřinku, já se vysunu stativ, ježiš, já tady mám cukr. Dejte mi vteřinku, já se vysunu stativ, abych nemusel takhle držet tu ruku. Tak jo, super, teď mám opřený tu ruku o stativ. Je tady furt ještě Dan. Měl odjíždět v jednu, což je za chviličku, ale neodjíždí, protože měli si sejít s kámošem, akorát nakonec se nesešli, protože prostě má nějaký školní představení o dvou, takže by to nemělo smysl, aby k němu jezdil. A takže zůstává tady, potom jede asi ve 3:15 na Černák do kina a já potom půjdu asi taky do kina s kámošem. Tady na Anděl, takže to se ještě uvidí. Něče, mám pasuchu trošku, no to je jedno. Je asi jedna, tak nějak. Omlouvám se, že to točím takhle pozdě, ale prostě koukali jsme se na filmy jenom a jedli jsme. Nic jsme nedělali. Takže tak, no nic, já se vám ozvu potom, protože teď jdem dělat oběd s ním, čus. OK, máme 6 hodin a 5 minut, já renderuju včerejší dayvlog, už jsem vydal před včerejší dayvlog, teď vydávám, no teď publikuju, hovno publikuju. Teď nahrávám na YouTube to video o fidget spinneru a ano, musím si zatočit, když už jsem ho zmínil. Včerejší dayvlog má 0,3% a tohle bude asi nejkratší vlog nebo dayvlog za ty, prostě tenhle ten pátý bude za ty 4 asi, za těch 5 asi nejkratší, protože tohle je teprve druhý záběr, což mi přijde jakože tak trochu, no my jsme prostě se koukali ráno na film a ráno jsme se koukali s Danem na filmy, potom jsme hráli Clash Royale a koukali se na filmy a potom Daniel, ježiš. Takže jsem netočil, nebo spíš nevlogoval a teď renderuju tohle video, půjdu se asi na chvilku zahrát na Xboxu a potom se vám ozvu. OK, já se vám fakt strašně moc omlouvám, ještě někdo mi píše. Jsem se strašně moc omlouvám za to, že tenhle vlog bude fakt krátkej, už ma nemám půlku hlavy. Za to, že tenhle vlog bude takhle krátkej, nevím, prostě nějak jsem netočil. Ale je teprve 8, já mám dneska v plánu zůstat fakt hodně dlouho, protože jsem celkem vyspalej. Takže ještě snad nějaký záběr budu a snad to nebude tak krátký, jak si myslím. Na něco se vám zase potom. OK, já už tenhle dayvlog končuju, tohle byl fakt asi nejkratší dayvlog za celou tuhletu sérii zatím. A moc se omlouvám, akorát prostě jsem dneska jenom střílal videa, nebo střílal jsem videa, potom jsem byl na Facebooku, to je tak všechno, co jsem dneska dělal. Takže proto byl takhle krátký. No nic, já doufám, že se vám aspoň líbilo, jestli určitě dejte like, můžete napsat něco dolů do komentářů, můžete tohle video sdílet. Zítra se pokusím, aby byl další. Já jsem Masterix a budu se na další videa. Čus.